do píči! Ty máš druhou tečku na hlavě teda, jo? Ty píč, ne! Ukáž, dej tu ruku do hajzlu. Zdravím vás u dalšího gameplay, po menší asi roční pauze. Jsme na akci od Warfield Pardubice společně s naší partou Švanda a Laja Airsoft. Děkuji. Já to pak zavřu jako hrozně pomalu. Pičo. To já sebou ani nemusím tahat pistolový sumky, jo. Cítím nějaký průser, tyba, dneska. To je to hovno. No to není ono, vole. V tomhle gameplay vás doslova do očí praští katastrofický soustřel mýho nového HPA, který jsem si chtěl poskladat sám, nicméně kvůli vyosenému mechu mi to lítalo všude možně. Po akci jsem předal QR do servisu Hell Arms, kde mi ho luxusně spravili. Ještě jednou speciálně pro ty, co koukají s vypnutým zvukem, je to QR před spravením v servisu. Jsem zvědavej, kdo se v komentářích ozve jako první, že mi to divně lítá. To mě poser. Já jsem za ním přišel. Ty běž, vole. No, tak běžte. Hej, v okno. Mám ho. Budete nás krejt? Určitě, spolehněte se. Oni mají jakoby celý barák, takže pič mám. Den se vůbec nedařil. Vrcholem byla série bolestivých chcípnutí. Pič, vole. Pič mám, jo. Tak to je hodně vlasa teda. Do pič, vole. Jo. Vidím hlavu. Pič, vole, mám. Pič, vole, a je to, vole. Nazdár, ty vole, tebe už jsem dlouho neviděl. Já jsem jenom došel a už jsem dostal. Dej mě co dělat, vole, jdem se nechat zabít, vole, jak můžeme jít zase zpátky, ty vole. Pojďme doma nespolu? Chceš? Může, vole. Máš pěnu? Nepotřebuju, vole, to já bublíky pod vodou. Ti dofouknu ventilek, asi chceš. Žlutý v domečku, jo, jeden. Pič, pěkně, mám ho. Baráčko je mrtvej. Vidím ho. Ty vole, jsem ho dal taky, vole. To je dobrý, no. Běží na základnu! Na zetko! Ty vole. A teď neuřáš do těch brýlí, vole. Piči. To je taky prázdní, vole. No, neměníme, ale ho trefím. No to je taky prázdní, vole, pič. Ty vole, cože? To mě vole. A máme tady nepřiznávače. Co myslíte, cítil to nebo ne? Mám tě srát. To je užitý, vole. Mám! Do píči! Ty vole, tak ty máš Další krev? Ty máš druhou tečku na hlavě teda, jo? Ty píč, ne! Ukáž, dej tu ruku do hajzlu. Nemáš tam nic, co to dobrý, vole. Tady? Jsem poznával, kde seš, ale podle toho tvýho karu, bzzzt. Tak před 10 minutama? Ty pič, vole. Přesně na držku, vole. Přesně jedna mířená na květák, vole. Takzvaná květáková.
vedle. Kam střílíš, vole? O, mám, jo. Nazdar. Pozdrav Marcela do telefonu. Nazdar, Marceli. Poslední chcípnutí byla nutnost a jsme na konci gameplaye. Ale než se s vámi rozloučím, chci vás pozvat na náš nový Discordový server pro Airsoftovou komunitu, kde jsem jako jeden z adminů. Máme spoustu vychytávek, který nemá nikdo jiný. Jako programátor tu dělám porovnávač cen a dostupností pro vybrané kvalitní airsoftové věci. Takže když třeba začínáte nebo nevíte, co kde vzít dobrýho, koukněte k nám. Pak dělám oznámení akcí. Nicméně to nejdůležitější, co máme, je úžasná společnost, která stála u zrodu. Například Carlos Shifty, Fim, další youtubeři, moje maličkost a my se tu budeme starat o celý server. Tak přijďte si s náma pokecat, pokochat se vším, co tu za tu chvilku vzniklo a co dalšího přibyde. Těšíme se na vás a softu zdar.